Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u další epizody z budovatelské strategie Soviet Republic. Mám přelom listopadu a prosince roku 72, mě stále probíhají žně, ono tady je to trošku samozřejmě přitažený za vlasy, že je sníh a ještě sklízejí plodiny, ale sklízet budou až do 4. prosince, pokud se nepletu. Samozřejmě nyní při každém přepočtu na následující den se ty plodiny, které na tom poli jsou, trošičku ztratí, trošičku zmizí, a není to zase tak velké množství, protože jich tam samozřejmě zůstává už málo. Já budu muset trošku zase upravit tady k pohyb v rámci mého JZD a v rámci tady té obilné části, protože začnu opět pomocí této distribuční kanceláře vyvážet tuhle stodolu, která je skoro úplně plná, a navážet plodiny do tohoto sila, které je u textilky. Textilka pojede, doufám, zase na výraznější, vyšší počet lidí. Já chci v rámci dnešní epizody udělat i takovou inventuru autobusů. Už jsem to říkal několikrát, chci trošku srovnat ty linky, abych dostával co největší množství lidí do textilky, ale na druhou stranu i semka do pekárny a do masokombinátu, respektive kravína a následně masokombinátu, abych měl na prodej dostatek masa, dostatek jídla a hlavně dostatek látek. Já tady udělám tedy jednu věc, a to znamená, že tady u této distribuční kanceláře dám nakládat v té stodole a vykládat, respektive... jo, tady ne. Tohle je potom tenhle ten sklad, ten nechci, takže ten si teď vypnu. Když se podíváme, že tam mám 19 budov z 20, tak já pak můžu pinknout tohle silo, tam můžu dát vyložit, dám si tam třeba 95%, aby tam zase nejezdili úplně s drobnýma, a necháme to tam navozit. Tak, protože když bych tam dal 100%, tak oni by pak třeba mohli vyrážet, jakmile by zmizela tuna, a bylo by to zbytečný, takže 95%, to je stejně poměrně velká rezerva. No a začnou to tam vlastně tady odsud navážet, už vidíte, že tady už vyjíždí konvoj aut, který naloží ty plodiny a odveze sem. Každopádně, dně se mi poměrně povedly, protože jsem z toho obilí sklidil, řekl bych, opravdu velké množství. No a co nyní chci udělat, protože samozřejmě je sníh, jak už jsem říkal, půjde to trošku pomaleji v tom smyslu, že je ten pohyb vozidel v zimě krapánek nižší. Já udělám ještě jednu věc, a i na to přišla zmínka v komentářích pod minulou epizodou. Já chci udělat ještě to, že tady si postavím otevřený free sklad na vlastně sypaný materiál. Já si ho postavím aktuálně jenom tady. Je to jenom free sklad, to znamená, nebo já bych ho udělal kde? Jde o to, že já chci vlastně, než postavím tenhle ten velký sklad, tak chci začít prodávat uhlí a nakupovat vlastně železo. To znamená, že já ho můžu udělat aktuálně tady, potom vlastně odsud jenom to železo převozím, a to už nebude trvat tak dlouho. Já tady budu mít někde auto, který vozí uhlí na, kde to máme, na východ, a to úplně nechci, protože ono se to samozřejmě malinko vyplatí, jsou z toho nějaký fakt jako drobný penízky, ale já raději udělám to, že tohle to auto, jo, teď tady je mám akorát označit, takže si je můžeme kouknout, kde ho máme, jestli ho tady někde najdu, tady, kde on. Takže tohle to auto, no a já mu tady přepnu, místo toho, aby jezdil na Dolní Dvořiště na hranice, tak bude jezdit semka na západ, to znamená sem. Na západní hranici prodá tedy k uhlí a naloží železo, tak, a pojede zpátky sem, kde to máme, tak sem, kde vyloží železo. Tak, paráda. On samozřejmě železo je trošku dražší, takže já tady sice mám naložit to železo 100%, ale uvidím, chtěl bych vychytat, jak to vychází cenově, jde mi o to, abych víceméně nakládal to železo za to, co vydělám prodejem toho uhlí. Takže to já si pohlídám, kolik vlastně dostanu za to uhlí, a následně bych z toho pak udělal vlastně stejný prodej železa. Já se tady také musím podívat, a chtělo by to ještě nákladní stanici pro auta u tohoto skladu. Přece jenom to pak, ta nakládka jde výrazně, výrazně rychleji. Takže když tady máme nakládku, můžeme zkusit třeba tuhle stu. A tady jsou všude jenom vstupy dovnitř. Výstupy ven jsou tady, takže teoreticky tady. A nebo i takhle přes tu silnici.
Tady, že bych mohl potom někde vymyslet ještě, jak to tady uděláme. Já bych tady k tohle to asi taky změnil, dal jsem tu úpravnu toho uhlí potom, abych to tu měl naplánovaný. Ale jde mi o to, kde právě udělat, tak jestli bych to udělal tady, na kládku na auta a tady pod tím dopravníkem zkusil, jestli se mi povede natáhnout silnice, uvidíme, jestli tam tu silnici natáhnu. Tu jsem si tam nešťastně zboural jednu, co jsem tam měl. Takže tady spíš bych natáhl silnici a potom tady zkusím ještě udělat dopravník. Takže tohle to bych zboural. Zkusím tady natáhnout aktuálně silnici, jestli ji tam dostanu takhle. Tak, teď tam zkusím udělat dopravník zpátky, jestli se mi to povede. Úplně to vypadá, že se to nepovede, že tam tomu trošku překáží právě ta silnice. Tak já zkusím, ještě můžu chytnout případně tenhle ten bod, takhle. Tak a co jde tady? Jo, ten veze palivo. Tak a můžu teď udělat, vlastně zkusit udělat tohle, taky ne, ale tam tomu ta silnice vadí, škoda. Takže tady to chtělo vymyslet nějak tu nakládku pro ty auta, abych mohl nakládat vlastně do aut. Tak tohle to, no a když tam natáhnu dopravník, tak já tam pak tu silnici nikudy nedostanu. Takhle, tak a natáhnout silnici. Nedostane mi tam nikudy pod tím dopravníkem, nedostanu. Tady bych ji také mohl dostat, to by možná mohlo jít, že by takhle sprojeli a tady, jo, tady to půjde. Takže takhle. No a semka bych dal tedy tu nakládku pro ty auta, aby nakládali to obilí, ne obilí, to uhlí rychleji. Teď je otázka, jestli tuhle, ono zase, tak vykládka, nakládka dvě vozidla, nakládka čtyři vozidla, čtyři sloty, takže kdybych dal tuhle tu nakládku sem takhle, tak by to teoreticky mohlo vycházet. Takže já bych semka mohl umístit tuhle tu vykládku. Tak, koleje tady stejně dál protahovat už nebudu. A silnici natahnu, tady mám někde chycenou, tady, takže bych ji natahl takhle. No, možná, když ji ještě tady zkusím rovnou natahnout do strany takhle. Paráda. Ještě trošku rovně. Tak, to by mohlo jít. Já se musím kouknout ještě na to auto, kde je. Kvůli tomu uhlí. Takže poznámku 369 získám prodejem uhlí. No a uvidím, kolik potom dám za nákup toho železa. Každopádně, tohle to bych chtěl dostavět, takže já tam pošlu teď vozidlo na základy, aby nakládka toho uhlí potom do těch aut byla výrazně, výrazně rychlejší. No a tím pádem samozřejmě zase pomůžu tomu odvozu, pomůžu tomu převozu a tak dále. Tady si vypnu sklápečky, nepotřebuji, aby mi všechny sklápečky svítily. 38 lidí, no. Autobusy by to chtělo opravdu trošku upravit, protože tady vlastně stojí plno lidí a autobus tu žádný nemám, takže já se kouknu na linky. Já bych měl mít aktuálně dvě takové hlavní linky pro cestující. Jedna je do JZD a druhá je vlastně do té textilky. Co tady máme dál? Takže Kaplice náměstí textilka, Kaplice náměstí Uhelná. Tady máme Vězeňský, Kaplice Upeny, Kaplice náměstí. Tohle to si přejmenujeme jenom jako MHD 101, což znamená Kaplice, první MHD, a je to u Penny a náměstí. Tak, super. A potom tu máme Kaplice východ náměstí a tohle si taky přejmenujeme, protože tohle to bude linka, která se bude jmenovat trošku jinak, to jsou turisté. Takže to bude T jako turisté a jezdí do Kaplice, je to první linka a dáváme Dolní Dvořiště náměstí. Tak, paráda. Takže linky mám pro lidi všechny přejmenovaný, udělaný. No a teď mi jde o tuhle linku, kde mám aktuálně tedy 4 autobusy a o tuhle, kde mám aktuálně taky 4 autobusy. Přemýšlím, kdybych do každé z těchto linek ještě dokoupil třeba autobus, tak, že by to taky bylo výhodnější, lepší a možná také trošku jakoby srovnal ty autobusy, aby tam byly autobusy s větší kapacitou,
Když se kouknu, tak tenhle sen uveze 42 lidí, rychlost 80, ten není špatný, ten uveze 52, rychlost 75, což taky není úplně nejhorší, tyhle si uvezou 80 a jedou 65, což není úplně nejlepší, ta 65, to je poměrně pomalý, i když tam mám značnou část, ještě štěrkovou cestu, ten se jde taky 65, uveze 60 lidí, tenhle sen jde 65, uveze 60 lidí, jde skoro plnej, tenhle ten 75. Já bych tedy koupil dva autobusy, takže tady mám depo, takže do toho depa koupím dva autobusy. A teď otázka, jaké. Když dám rychlost, tak úplně tady k tenhle se jede stovkou, já bych koupil dvě tyhle ty karosy a mám vybráno. Počkám, až dojedou na hranice, tak a přiřadím jim linku. Takže nastav linku, to znamená, jeden bude jezdit tuhle tu linku a ten druhý, to by měl být ten první, protože toho jsem netrefil předtím, ne, tak ten má linku, takže tenhle ten a tomu bych přiřadil linku tedy tady do té textilky. Uvidíme, jak to budou, jestli to pomůže tomu snížit počet nezaměstnaných, jestli to pomůže tomu zvýšit naopak počet vyrobených látek, vyrobeného jídla. Tady mám 200 nebo 125 tun obleče látek, takže tam by se mi potom hodila možná i nějaká krytá korba ještě na odvoz látek. Já tady mám aktuálně poměrně hodně těchhle z těch vozů na žně, na sklizeň, ty nebudu využívat na odvoz látek, i když hra by to umožnila, protože to je vedeno jako krytá korba, ale nepřijde mi to úplně ideální tohle z toho vozidlo používat. Já si tady ještě jedno půjčím a posunu ho sem. Takže tam spíš koupit případně nějakou krytou korbu nebo něco takového, abych mohl potom snadněji převážet vyrobené látky na hranice a mít zase více penízků. Tak, tady mám, nebo měl jsem dostavěnou asfaltku, já se tady zkusím přes tu zimu dostat s tou asfaltkou tady až na hranice. To znamená, že já bych aktuálně udělal to, že tady odsud, tady mám nějaký ale bod, takže tady ten bod bych smazal, to znamená, já si dám tohle, tenhle ten bod smažu, tak a teď bych měl být schopen, tady si ještě udělám pro jistotu takhle jenom propojku, jestli mi to tam někde dovolí. Nedovolí? Jo, tady byla. Tam naskočila zeleně, takhle. Jde o to, že já teď tady odsud, tohle to sem, udělám asfaltku, takže 5-3, 5-2. No a tím, že tam bude asfaltka, tak aby mohli, nebo budou využívat jenom tenhle ten pruh, tak aby tady mohli přejíždět. A potom udělám vlastně to samý, ale udělám to naopak. Tady jde prodat oblečení za 12 000, to je super, takže bude možná zase na nějaký valník. A hlavně mě tady zmizel tenhle ten bourák a ten jede co? On jede prodat a proč mu zůstaly látky? Proč nevyložil všechny látky? Tak někde nám hoří. Kaplice továrna, jo, tak to by mělo být ale v pohodě, ne? Doufám. Už tam jedou hasiči od někuď? Jo, tady. Jo, ty by tam měli dojet, snad. Ale mě jde o to, proč tady vlastně nenechal nějaký ty látky, co tam mám špatně nastavený, že teď kam zmizel. Už tady, už to prodal všechno? Jo, teď už to všechno prodal, takže tady mám počkej na naložení, no a já mu dám ale i počkej na vyložení. Aby to jako vyložil i naložil, protože ono pak v určitou chvíli došlo k tomu, že vlastně měl určitý množství látek u sebe ještě a určitý množství oblečení a tvářil se, že je naložený. Takže já potřebuji, aby vyložil všechny látky a naopak naložil oblečení. Ale vidíte 71 tisíc, což byla teď super finanční injekce, takže já můžu zase ještě posílit a rozšířit tady k tu vozovou část. Další věc, tady jsem trošku nestihl to železo, ale teď nevím, kde je to auto. Kde jede, kam jede, kde nejede. Tak, co to je tohle? A nám mu došla nafta a tady je benzínka. Tak tuhle tu benzínku zásobuj. Tak, ale vidím, že je naložený a že má naloženo 396. To znamená 396 a zaúhlídal 300, nebo dostal 369. To je 20 dolarů na jedné jízdě. No, tak to je 1000 jízd, tak to ani řešit nemusím. Tak, ale teď potřebuji jenom, aby tady doplnil tedy nádrž, protože mi tam došlo mi tam palivo.
A tady palivo by mělo, ne? Tak proč natankoval tady, nechápu. Ale tady dám jenom železo, aby skladoval, nebo tak jen ukládat tohle. Tak, tady jsme na tom jak. Tady chybí ocel, abych mohl začít stavět ocelárnu. Takže já bych teď mohl možná taky dokoupit, ale hlavně bych se mohl posunout zase trošku s železnicí. Takže já tady vezmu jeden valník, ten přesunu sem a tady dám kaplice hranice naložit, počkám, až tam přejde ten valník a dám mu tam, aby naložil ocel a navážel sem ocel, abych mohl začít zase, nebo mohl pokračovat se stavbou železnice. Tak jen to můžeme nechat. Super. Tak, takže ten tam naloží všechno, co je třeba na to, abych pokračoval. Odpadová voda. Moment, jak to, že tam zůstala vyset odpadová voda? Tady nejsou zaměstnanci. Od kdy? Proč tady nejsou zaměstnanci v čističce? Co to je? Potřebujeme semka zaměstnance, rychle. Tak, už jedou. Paráda, takže teď už by měla jet i textilka. Jo, já tady udělám ještě jednu věc. Já tady mám někde ještě auto, který jezdí semka, i když tady už je to úplně zbytečný, to je tohle, tak já mu změním linku a místo, aby jezdil do té kompostárny, tak ho nechám posílat čistě do té čističky, to znamená ten bod mu smažu. No a co nevyloží v čističce, tak kolik? On bude vozit 6, do čističky se mi vejdou 4, plus tam někdo může bejt, tak co nevyloží v čističce, tak by potom mohl vyložit zpátky třeba u toho Penny. Takže takhle bych to udělal, jo, to by šlo. Tak a jď sem. Jo, aby zbytečný vozit lidi sem, když už vlastně tady tu kompostárnu, kterou jsem si postavil, nepotřebuji a nebudu ji využívat, protože to je vlastně mod, který jsem používal jenom do té doby, než jsem postavil tady tu čističku. Jakmile mám čističku, tak už je to v pohodě. Tak. Jo, a export, takže tam možná bych ještě přiřadil tedy tady na tu linku, takže ukázat podrobnosti linky a hodil bych tam možná ještě tady ty auta, oni tam jsou, takže jenom odstartovat. Tady jak jsem to teď stáhnul všechno do jednoho pruhu, tak tím tam samozřejmě začalo docházet k problémům a vidíte, že nestíhám odvážet. Je to trošku i kvůli sněhu, takže já jim tam pošlu další cisterny na posilu, přece jenom tím, jak více lidí ve městě, větší provoz v těch továrnách, tak se mi tady určitě hodí, abych odvážel ty splašky větším množstvím vozidel, větším množstvím tady cisteren, takže určitě všechny cisterny, které mám aktuálně volný, tak bych tam mohl nastavit, plus bych tam mohl nastavit klidně i tuhle tu. Každá se teď opravdu hodí, abych to tady vlastně vyprázdnil ten zásobník a aby mi zase všechno fungovalo tak, jak má, protože tady tohle by mohl být za chvilku poměrně značný problém obecně v celém městě, že bych to nestíhal, nebo když to nebudu stíhat odvážet. Já se kouknu ještě, tady mám taky někde volný odstavený cisterny, ne, tady je na vodu, takže odstavený cisterny na splašky žádný další nemám. Koukám, že ne. Ale ono bych to měl, doufám, za chvilku začít stíhat zase. Snad to trošku s tím pohnu. Jo, teď by měli trošku ocát a další ocát. Ale to opravdu by to tady možná chtělo dokoupit nějakou větší cisternu, abych těch splašek tam odtah co nejvíc. A aby to tam všechno fungovalo tak, jak má. Protože ono po chvíli se všechny mezi přečerpávací stanice naplní, no a začne se vypínat výroba a to je to, co já úplně nepotřebuju, že jo. Ale už koukám, že už tamhle ubejvá, takže už by to mohlo být, že to stahnu, že už to zvládnu stahnout tak, aby zase to tam mohli dál čistit. No, uvidím, možná, že bych mohl nakonec zainvestovat ještě do jedné té cisterny. Aby to tam stíhali odvážet. On je problém tady samozřejmě v tom, jak jedu na ten jeden pruh, tak ještě tady, jak si dávají přednost té křižovatce, tak to je další věc, která tam způsobuje nebo může způsobovat problémy samozřejmě. Jo, takže tohle to všechno tam hraje roli, ale hlavní je, že to jede, že tam vlastně není nic, kvůli čemu by se to nějak
které mě mělo zaseknout. Tam, jak nebyli lidi, tak to způsobilo tenhle ten problém, to je další věc, ale věřím, že se mi to povede odvést. Spíš kouknu, kdybych koupil ještě jednu cisternu, mám tam něco na splašky, něco třeba většího, tady k Tatru na 10 kubíků, jasně, tady k tenhle na 50 kubíků bych teoreticky mohl koupit, ale to úplně nechci, ale mohl bych koupit tady Tatru na 10 kubíků, třeba tuhle tu modrou, a ta by jim tam s tím taky mohla trošku pohnout, by vždycky brala trošku víc, takže počkám, až se tady objeví, tady, ne, tady, nastavit linku a bude to, tohle to je ona ta linka, tak 8 vozidel se tam aktuálně pohybuje na té lince, ale věřím, že to bude v pohodě, že to půjde, že se nebude zastavovat výroba nějak extrémně. Jo, ono je to i tím, jak tady prostě mám skoro plno teď furt, tady je to jak, tady je taky dost lidí, tady taky, nebo dost, no jsou tu lidi, tady jsou taky lidi, takže možná by to pak zkouslo ještě i další autobus a trošku s tím pohnout. Zase stojí kvůli odpadové vodě, sakra. Jo, teď tady zase nejsou lidi, už tam běží. Už tam dobíhají, takže uvidím, jak se tohle bude vyvíjet i nadále. Tak, tady probíhá tedy výstavba toho mostu železničního. Tam ještě nějaká ta ocel přijde. Tady taky by to chtělo koupit ocel a udělat primárně, se kouknout, co tady dokončit. Tak, ten tady tedy nakládá to oblečení, to je v pohodě. Tady je tedy tajná policie, tak těm sem koupím nějaké vozidlo. Taky jsme v komentářích, že bych tam teoreticky mohl koupit tady i javu, takže javu jednu, no a pak bych jim koupil třeba tady 2 603, abych i tady měl dostatek vozidel. Tak tady tohle to všechno je, jak jsme na tom hotelu, hotel paráda, taky nějaký penízky to určitě generuje. Tak tady je tedy dokončený tak nějak všechno. No a další, co ještě nemám dokončený, tak je tady vlastně sklad paliva a následný export paliva tady po oblasti. Takže tam bych mohl začít posílat taky lidi. Rádio mám vypnutý, když mám teď aktuálně 3% nezaměstnaných, což je nějakých 70 lidí, takže to by se do toho rádia taky pěkně hodilo. No ale já musím aktuálně tedy, tak tady už mám nějaký to železo. Tady u elektrárny mi chybí ocel, ona ta ocel chybí teda skoro všude, ale já ještě udělám tohle a kde to půjde, tak bych dokončil vlastně základy, takže aby začali vozit materiál na základy tam, kde to půjde, to znamená sklápečky se rozjedou a tak dále. Já nemám rád úplně zimu z toho vizuálního důvodu, ale věřím, že zimu za chvilku přeskočím a bude to v pohodě. Tak, tady to teď trošku ožilo. Co tohle z toho? Jak jsou na tom tady? Furt plno, ale věřím, že už to tam za chvilku odtahnou a že se to zlepší, no. Tady možná ještě udělat jednu nákladní stanici, aby nakládali jakoby ve dvou řadách vedle. To by taky nemuselo být asi úplně marný. Ale točí se tam docela úspěšně, já teda ještě tohle z toho auto tam musím pustit, to jsem si tady omylem odstavil, nemůže ukládat jídlo, a? Takže já koupím, nemůže ukládat jídlo, to znamená, že já jsem vyrobil víc jídla, nebo mám plný sklad jídla, což je taky škoda. Tak, 19 000, no, kdybychom koupili krytou korbu, a něco, co má nějakou jakoby větší kapacitu a nestojí to jako ranec, tak tady třeba rába za 12 tun jídla. Ta by mohla být ideální. Koukne si tady nějaká, která by měla víc než 12 tun. No nemůže, když to mám podle kapacity. Takže bych asi koupil tuhle tu rábu a tentokrát můžu koupit modrou, už mám třeba takhle tuhle tu za 10 000. A v téhle té distribuční kanceláři by mělo být místo. No a já tady dám hlavně, že chci zase prodávat jídlo i na hranicích. Protože já jsem přestal prodávat jídlo na hranice. No a tím samozřejmě tomuhle z tomu mohlo dojít, že jsem začal najednou, nebo přestal stíhat mít dost penízku. Také bych mohl dokončit tuhle tu cestu tady. Tak, tady se kouknu jenom na asfaltku, už tam jde válec, ale dokončit tuhle nákladní stanici. Takže tady ideálně bych to dal takhle přes Štěrkovku
a potom vlastně posílat ty vozidla sem. Přece jenom tím, jak mi roste třeba i počet lidí v té pekárně, tak přibývá to jídlo a je škoda to jídlo neprodávat, je škoda si to tady syslit a neprodávat ho dál, neprodávat ho na hranice, takže tenhle si nejde kam zase pro palivo. To je další věc, že bych měl taky začít do těch distribučních kanceláří, aspoň do těch, do kterých to jde, ono ne do všech to jde, protože to byla věc, která přibyla v průběhu a starší módy vlastně pak nepodporují to, že tam můžete do těch budov navážet přímo to palivo. Ale novější módy to úplně v pohodě podporují, takže tam by pak žádný velký problém být s tím neměl. Tak, tohle je jasný. To funguje, jo, tady teď se rozjeli, jak jsem tam právě přiřadil a celý jsem to tady natah, ať vozí budovy na základy, kam to jenom jde, tak se sem rozjela takováhle kolona vozidel, ale to vůbec nevadí, to je zase jenom dobře. Tak, tady teď jenom 38 lidí, bývalo jich tam kolem stovky a on tam doufám teď veze, no 10, moc ne, nevadí. Tak, a tenhle ten veze co? Ten veze prodat jídlo za 2800. Tak, tady už máme tedy dokončenou asfaltku. Koukám, že tady mám ještě nějaký takovej prcek, kde není asfaltka. Takže tady bych to ještě udělal. 5-7. 5-3. Abych tady ještě dokončil tuhle ten úsek. No a jak mi dokončím tenhle ten úsek, tak potom vlastně už jenom tady k tohle, z tohohle udělám asfaltku a bude to v pohodě. Já předtím, než tam z toho udělám asfaltku vzadu, tak si ještě tohle spojím tady, aby jakmile tady budu tahat asfaltku, tak aby mohly tyhle ty vlastně tudy plynule odjíždět pryč. Tak, tady už to vypadá dobře, vidíte, že už klesá i vlastně ten import té znečištěné vody, a ono to bude klesat i kvůli tomu, že budu mít mý lidi tady, jo. No i když ne. Ale už to vypadá, že už jsem tam zažehnal ten první velký problém, který tady byl, a už jsem tam vyprázdnil všechny žumpy a vyprázdnil všechny další důležité budovy. Tak, takže tohle to funguje, 2% nezaměstnaných přes zimu, to až tak nějak extrémně asi úplně řešit a hrotit nebudu, protože tam s tím teně toho moc nevykoumu. Takže jo. A na jaře bych potom případně zkusil vyřešit ještě nějakou tu výstavbu. Tady, když se podíváme do hotelu, 46 turistů. Sváně, kolik mi hotel třeba minulý měsíc vydělal? 8 tisíc, ale jo, tak penízky to jsou, proč ne, že jo? Takže turistika taky vydělává. Tak a tady v této oblasti. Já jsem tedy říkal, že bych tady připravil ještě ten jeden závod pro zpracování toho uhlí. Já jsem si sem nešťastně umístil ty hasiče, takže ty já posunu. Já vemu tu samou budovu, ona nebyla úplně tak jako drahá. A teď kam ji zase umístit, jo? Abych si tam znova něco s ní ne... Já ji můžu dát sem. Já si myslím, že když ji dám sem, takže tady k tou požární budovou nic nezavřu a dojedou vlastně tady ty hasiči všude po celém tom areálu. Takže klidně si musím, ale zase aby tam doběhli pak ze zastávky. Ještě by byla varianta sem. To dá, tam by z téhle zastávky vlastně mohli doběhnout, případně by tam měli auto. Jo, takže já jí dám sem tu požární stanici, také vedle elektrárny. Možná spíš semka. Tady je takový jako hluchý místo. Takže semka bych jí mohl dát, tu požární stanici, dojdou tam ze zastávky, tady tohle jsem si nezavřel, nebo buď z té zastávky, nebo z parkoviště, to by tam ze všeho mohli dojít. A já pak tady stejně můžu udělat ještě zadem chodníček, aby doběhli případně z té zastávky sem. Tak, 5-1, takže tady dokončím tuhle požární stanici a tuhle zbourám, abych tady mohl udělat další tu úpravnu uhlí. Ne, že bych ji zatím nějak extrémně potřeboval, ale jakmile to tu rozjedu ve větším a nejenom v tom, že tady mám 30 lidí, tak pak se samozřejmě hodit bude. Takže tady ten naváží tedy to železo, abych měl už potom možnost dřív začít vyrábět tu ocel, jakmile dokončím tu ocelárnu. No a to by pro mě měl být aktuálně takový primární cíl, dokončit tu ocelárnu. Takže tady chybí 17 tun oceli, já když si sem dám takhle vysokou prioritu a koupím jednu várku oceli, tak by měli tedy teoreticky odvést tam, kouknu se, jestli to tak je. Jo,
ocelárna. Ono tam té oceli přijde velké množství, ale tím, že já postupně budu tu ocelárnu stavět, tak potom už si začnu vyrábět ocel na ty další stavby. Což by mohlo být teoreticky taky fajn. Tak a tady už je to v pohodě, tady už koukám, že je všechno vyvozený. Tak teď zase, aby tam pak nedošlo problému k tomu, že dojdou chemikálie a oni tady budou stát auto v koloně s chemikáliema, ale k tomu by dojít nemělo, k tomuhle z tomu problému. No, oni by se tu měli střídat poměrně pravidelně, uvidíme, jak to tady bude. Protože teď už je tam zase těch aut prostě hodně, no. Tak, tady už tohle se dokončujou. Třepu tam navozit nějaký pracovníky, tak já ještě můžu použít kaplice zedníci, ty se stejně tam flákají a nic nedělají, řekněme. No a tady k natáhnout potom vlastně taky asfaltku, to znamená tady k zbourat tenhle ten bod, který je tam zbytečně, a udělat vlastně asfaltku tedy tady. Proč mě to nepustí, tam je nějaká značka nebo co tam je? Jo, tam je značka, což je taky zajímavý, že dopravní značka vlastně místo, kde nemám uklízet, sníh třeba odklízet, tak mi v tomhle tom zabrání, rozdělí mi to na úseky. To znamená, nejdřív musím odstranit značky a potom, kde mi to ještě brání? Tady jak byla ta značka, tak tam ještě odstraníme takhle z tohle, tady odstraníme tohle, super. A teď už jenom vlastně natáhnout odsud sem. Tady už je hotovo. A teď uděláme tedy tady k 5.3, 5.2 a uděláme asfaltku i z tohohle kousku. Tito tady teď můžou bez problému jezdit. Tady udělám asfaltku. A já bych mohl udělat asfaltku vlastně ještě rovnou i tady k tenhle ten druhý úsek, ať to tam najednou navážím a připravím. Takže tady je to jak. Tady by to chtělo udělat jedno a to. Dokážu já tohle tady připojit někde mezi tím někam jinam? Nedokážu. Kdyby to by se mi hodilo, tam problikla zelená, nebo neproblikla, já dám F4, jo. Super. Tak, paráda. Tím pádem já to tady můžu odpojit vlastně tady odsud. Takové depo, distribučka a můžu si tady k tu asfaltku potom vlastně natáhnout ještě i tady. Takže zase 5.3. 5.2. Tak, 5.3, 5.2. No a hodil by se mi určitě i další finisher, takže ten já si se můžu koupit. Takže koupíme, kde to máme, pokládka asfaltu, finisher za 6.000 a válec za 3.000. Uvidíme, jestli to tam dojede samo, nebo jestli proto... No, ono by teda možná samo dojelo, kdybych to koupil přímo na hranicích a převez válníkem, ale už jsem to kliknul, respektive jinak, ono to tam také samo dojede, a kdybych to koupil na hranicích a poslal proto válník, tak by to tam samo nedojelo, bylo by to asi lepší, reálnější, ale už se stalo, už jsem kliknul, tak teď už s tím úplně moc dělat nebudu. Tak, problémy s elektřinou, to je v uhelné oblasti, to znamená, že tam ta větrná elektrárna přestala pracovat, přestal foukat vítr, no a to se stane. Tak, také bych mohl koupit další osobní automobily, protože parkovišť tu mám dost, takže koupíme tady zobrazit dostupná parkoviště, těch je opravdu hodně. A zase, bude sem nechám odvést, nebo já to udělám jinak. Já si tady vezmu valník, který tady mám k dispozici, ten si pošlu sem. Na hranicích si nakoupíme osobní automobila, automobily, ne osobní auto, ne osobní vůz. Tak a co jim koupíme? No, mohli bychom koupit tady nějakou stovku, ty koupíme třeba dvě. Co tu máme dál? Tak, to je asi všechno, ne? Pak už jsou tu, no, tady jsou ještě. Tak, tady můžeme koupit třeba 1202, jednu. To tank mu úplně kupovat nebudem. Tak, že bychom koupili Trabanta. Jo, můžeme jim tam koupit nějakýho Traboše tady. Jednoho toho. Tak, tady ještě 1202. Modrou už jsem koupil. Nebo Fiat, tady třeba žlutej, takhle. Tak, kolik jsem jich nakoupil těch vozidel? 7, tak ještě jedno. Tak ještě tady malý Fiatek, červený třeba. Tak, a tohle z toho auto bych aktuálně měl udělat to, že ho pošlu sem, tam mu dám naložit vozidla a tady mu dám vyložit, tak a jeď. Takže teď by měl dojet na ty hranice, naložit ty vozidla a odvést je k prodejci vozidel,
kdybych následně ty vozidla měl rozprodat mezi moje lidi, mezi vlastně moje obyvatele, nebo ne rozprodat, rozdat, protože ve hře vlastně neexistuje prodej mezi obyvatele za peníze. Jo? Hra tady negeneruje lidem peníze v kapse, což mě osobně se třeba líbí. Zase můžeme rozpoutat diskuzi v komentářích. Jaký na tohle to máte názor? Jsou hry, které vlastně generují lidem peníze v kapse a oni si nakupují za peníze potom to vaše zboží. Tam já ve chvíli, kdy pak třeba nemají výplatu nebo není pro ně výplata, tak úplně k tomu nejsem nějak výrazně nakloněn, protože to doslova generuje peníze v kapse. Potom jsou hry jako třeba Ostriv, kde mají lidé nějaký budget u sebe, což pak je zase dost náročný, že vy vlastně jste dost omezený, protože dokud nepřitáhnete nový lidi do svého města, tak vy vlastně od lidí dostanete peníze za to, že si něco koupí a ty peníze jim vracíte tím, že vám chodí do práce. Což taky je varianta, ale když tam pak není ještě nějaký vnější zásah, tak se po určité chvíli můžete dostat do určité, řekněme, takové smyčky, protože v tu chvíli vlastně to, co dostanete, jim hned dáte, nebo naopak, to, co jim dáte, tak od nich zase hned dostanete a dostáváte se opravdu pak do takové finanční smyčky, no. Takže v tomhle tom se mi Soviet Republic líbí poměrně hodně v tom smyslu, že vlastně všechno je pro lidi zadarmo, ale vy je neplatíte. Jo? Takže já když tady mám třeba v továrně 114 lidí, tak já jim nic neplatím. Oni dělají látky, já jim nic neplatím, ale oni pak přijdou do obchodu a dostanou zadarmo jídlo, oblečení, zadarmo mají vodu, nemají žádné poplatky za elektřinu, nemají žádné poplatky za televizi, že používají televizi třeba a tak dále. Takže takhle je vlastně nastavená hra Soviet Republic. Tady, jo, stále vyvážím tuhle tu 100 dolů, ještě je tam 1659 tun, takže tohle to by mohlo fungovat pěkně. No a tady elektrárna, co mi tady kde chybí? Tady taky základy, takže já to taky udělám takhle, abych tady začal stavět základy. Strojírenské součástky a můžu potom samozřejmě se pustit v blízké době třeba i do té elektrárny, že jo? Protože to je další věc, kterou bych potom mohl nějak finančně zúročit. A slézá sníh, nejhezčí období ve hře pro mě, takže jsme bez sněhu, takže vysázíme pár stromů tady kolem pily. Trošku se nám to zase zrychlí a já se teď nebudu pouštět do navrhování železnice. Vím, že jsem říkal, že jakmile začne jaro, budu navrhovat železnici, ale já bych to nechal na příští epizodu, protože teď už bych toho moc asi nestihl. Navrhovat železnici znamená, že tady potřebuji navrhnout nádraží a tady z té textilky to vlastně někudy tahnout sem, tady k tomu připojit vlastně ideálně třeba tenhle ten úsek. 5 nezaměstnaných, to je teda hodně. Teda 5 nezaměstnaných, 5% nezaměstnaných lidí. Když se kouknu, kde jsou, tak se obávám, že většina z nich bude tady. Jo, tady to není tak hrozný, ale tady. Tady je většina nezaměstnaných. Ti to chodí kam? Na tuhle tu zastávku? 51. Tak, co tady nechceme? Takže určitě tady nechceme turisty na téhle zastávce. Když se kouknu na vysokoškoláky, 66%, ti trošku padají. Ale to by neměl být zase tak velký problém. Takže tady já třeba trošku přihodím, abych tam měl dostatek učitelů a dostatek vysokoškoláků. A cestující, ty tady chtějí co? Modlit se. Nechci. Všechno ostatní by měly mít dispozici tady. To znamená počet čekajících pracovníků 51. Ideální by bylo točit i odsud tedy autobusovou linku, tady odsud točit autobusovou linku, protože tady nemám dostatek volných pracovních míst, i přesto, že tady mám vlastně radnici, kde jedou na plný počet, tak i přesto tady vlastně je velké množství nezaměstnaných, jo, ať už tady, anebo hlavně tady na té zastávce z těch domů, takže tam by se mi vyplatilo koupit pak ještě nějaký autobus, a ještě ty lidi začít víc převážet sem. A já bych udělal jednu věc, já bych použil třeba tenhle autobus, který je u toho JZD, to je přece jenom tahle zastávka, zase není už tak přeplněná. A nastav linku a dal bych mu Kaplice, Náměstí, Textilka
Asi by to šlo vozit ty lidi ještě jedním autobusem do té textilky z toho náměstí. Takže bych tady odsud vozil vlastně těch autobusů, nebo jezdil by těch autobusů víc. Z téhle se zastávky aktuálně jsou tam teda 3. Což by zase mohlo pomoci tomu, že bych ve větším množství odvážel ty lidi a snížil tím vlastně tu nezaměstnanost. Tak, akorát, že tady se mi teď povedlo jedna věc, kterou jsem úplně nechtěl, a to je vyvozit všechno jídlo na hranice. Takže tady k chvilku stopnu prodej jídla. No a tady, jak jsme na tom s tou ocelí teda, nebo jak jsme na tom tady. Tady je nějaká ocel, takže 5-4, 5-5, pošleme sem zedníky. Tady odsud já vypnu jeřáby, protože tam je nepotřebuji, vypnu odsud zedníky, ať mám volné jeřáby semka na to. No a tady já můžu postupně, že jo, teď tam je nějakých 1650 dní, což je docela dost, takže tam s tím taky můžu začít pořádně nahýbat, nebo můžu s tím pořádně pohnout. Další co, tak já bych koupil ještě autobus, asi zase zpátky tady k tomu jezere, uvidíme, jak to bude vypadat. Tady s tím odvozem, jestli to budou stíhat točit, nebo to nebudou stíhat točit. Tahle linka jezdí přes Konečnou, ne, náměstí, Kaplice, Nové domovy a jo, jezdí taky přes Konečnou. Takže spíš do téhle z té linky bych možná pak ještě investoval další, protože ona je poměrně dlouhá, točí se mi tam 3 autobusy, takže tam si myslím, že by to šlo. Další problém je v tom, že třeba tenhle ten autobus aktuálně odjíždí a odváží 40 lidí, jo. Což není vůbec jako ideální, oni se tam vlastně všichni do té textilky ani nevejdou. Takže já spíš přemýšlím, jestli nezačít víc lidí vozit ještě do toho jezere. Tady bohužel teď vidím, že jsem si tu udělal trošku chybičku, že jsem to měl nechat prostě větší ten areál, nechat si tu víc místa, aby se mi tam vešla v dohledné době třeba ještě další textilka, protože si myslím, že bych i další textilku poměrně snadno tady asi uživil. Jo, vemte si, že tady ten veze 38 lidí, 51 lidí, no a to se sem prostě všechno nevejde. Takže proto potom stoupá ta nezaměstnanost. Ono až tak nejde o odvoz z těch zastávek, jako o místo tady k té finální destinaci, což je v tuhle chvíli textilka. Jo. A je fakt, že látky jako furt nestíhám vyvážet. Mám jich tady opravdu hodně. Takže já bych asi udělal to, že přemýšlím, jestli bych tuhle tu linku, která jezdí tady odsud, neskusil změnit, aby místo textilky nejezdili semka. Protože tady je místa dost, jo, a masa ani jídla zase tolik nemám. Na maso by to chtělo možná potom koupit i nějakou větší ještě větší mrazák, protože tam to taky samozřejmě není úplně ještě nějaký jako extra prázdný tenhle sklad. Plus jsem si chtěl postavit sklad tady kolem někde u Kaplice, sklad na maso, abych tady mohl navážet maso přímo k městu. Ale přemýšlím stále kde. Jinak vidíte, mám nějakých 73 tisíc, já zase nakoupím nějakou ocel, ať pohnu i s nějakou výstavbou. Ono stačí, aby dojel vlastně na hranice, tady tenhle ten, který tam naveze skoro za 30 tisíc oblečení, no a hned jsou dobrý penízky. 128 tun látek, teoreticky bych si tady ještě mohl koupit třeba jednu tu rábu taky a prodávat ještě víc těch látek, což bych taky měl být schopný zvládnout. Začalo setí, začala další sezona, takže tady to taky vypadá dobře, měli by zase všechno stihnout, zvládnout, stejně jako minulý rok, otázka, jestli třeba sem nekoupit ještě traktor, ale teď už je docela pozdě, spíš ty kombajny, těch tam taky užiju dost, takže tohle to všechno funguje, nakoupím tedy nějakou ocel, tady nakupuju ocel i na železnici, doufám, jo. Takže ten jede. No, já akorát dokončím tenhle ten most za malý okamžik, to znamená, že potom opravdu už příště bude nejvyšší čas na to doplánovat zbytek té... Jo, a tady koukám, že mám vozidla, který prodávají a kde mám tady tenhle ten, to je ten, co vozí, jo. Takže tohle já pošlu zpátky sem. Tak, asfaltka tady je hotová a hotová, takže já ještě tady dokončím tenhle ten kus asfaltky, 5-3, 5-2.
Tak, tenhle ten kus asfaltky, tady ta křižovatka by si taky zasloužila ještě dokončit nejspíš a zaslouží si dokončit ještě i tohle ten úsek. A tady v té křižovatce, jak to tady je? Když udělám tohle a tohle. Jo, tak tenhle ten úsek a tam pošlu 5, 3, 5, 7, 5, 5. Tak a dokončím tenhle ten úsek, tuhle tu křižovatku. A budu tam mít všude dokončený asfaltky, tenhle ten hlavní tah na hranice bude dokončen, takže se to tady zase výrazně zrychlí, což je super, to je přesně to, co potřebuji. No a já tady musím vyřešit lidi, jestli jich opravdu jít neposílat sem, nebo jestli neudělat jednu linku jako velkou, jela by sem, sem zpátky, což by taky teoreticky šlo a možná bych to mohl udělat, já se kouknu, ty jedou z toho náměstí, 2.20. Jo, když by jeli Kaplice náměstí, Textilka a z Textilky jeli pak sem ještě. To zkusím upravit. Tak. A zkusím ještě také na závěr dnešní epizody se kouknout, jestli tam stihnou dojet. Co? Teď jsem si to ale vypnul. Ne? Jo. Jo, jde o to, že ty lidé vlastně vydrží 4 hodiny v autobuse a mě jde o to, jestli tam stihne ten autobus za ty 4 hodiny dojet. Ale vypadá to, že by to mělo stihnout poměrně v pohodě, takhle teda mimo zimu, přes zimu, to bude asi něco jiného. No ale tím pádem oni teda pojedou do Textilky, tam něco vyloží, co nevyloží v Textilce, tak vezou do pekárny. No a to je super linka, bych viděl tohle a semka já budu, tuhle já budu podporovat, sem budu posílat ještě víc autobusů, protože v tu chvíli samozřejmě to zase bude výhodnější. Může nastat problém ve chvíli, kdy všechno vyloží v té Textilce, což se stane, že potom semka tolik lidí nepřivezou, ale to zase nevadí, že jo, tak tahle linka je primárně kvůli tomu, abych dokázal ty lidi zase někde vyložit, ne abych tam vždycky navážel nějaký ohromný kvantum lidí tady do té pekárny, od toho mám jiný vozidla. Tak jo, ode mě je to pro dnešek všechno, zase jsem s tím trošku pohnul, tady v téhle té oblasti vidíte, že už začíná růst ocelárna, že za chvilku sem začnou navážet beton, strojní součástky a ocel, protože jakmile já tady dokončím ocelárnu, tak potom už si začnu vyrábět ocel na ty další stavby a tím bych řekl, že výrazně zase ušetřím. Než teď postavit všechny ty stavby kolem a potom kupovat ocel ještě i na tu ocelárnu, tak raději opravdu dodělám ocelárnu a pak všechny ty dopravníky a tak dále už budu brát svoji vlastní ocel z ocelárny. Mějte se pěkně, ať se daří a zatím ahoj. Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Buddy a farmář Lukáš. Děkuji.